Právě se vracíme z výletu. Byli jsme v Makedonii a Honza mi vůbec nechce pomoct s natáčením. Já jsem to pustil. A vy si všichni stěžujete, že jsem na Míšu zlej, taky dávám prostor. A dělej, už máš jenom 8 vteřin. Pozdrav mamku. Čau, mami. Tak. No, tak řekni, kde jsme tak, byli? Tak, byli jsme v Makedonii, pak jsme vyzvědli. Konec. Byli jsme v Makedonii, no, cestou zpátky jsme konec. To... Dělej. Jsme to vzali přes Kosovo.